Přijíždíme do centra Ostravy, tu asi netřeba nikomu z vás představovat. A jdeme za Honzou, který má klíče od další nemovitosti, která bude jak pro vás, tak pro mě překvapením. Tak, jsme tady a tady už jde i Honza. Ahoj Roberte, děkuji, že jsi tady přijel se mnou zkouknout. No, za málo, ráda se stalo a řekneš mi konečně, no co se jedná? Podívej se na tento dům. Tak jsme tady. Čeká nás prohlídka bytu 4+1. Tak to se máme na co těšit. Tak jdeme. Já myslím, že na city tady hraje spousta věcí a jedna z těch nejdůležitějších je to dřevo všude. Dřevěný obložky, dřevěný dveře. Já u mě známo, že dřevo miluju, takže já jsem tady naprosto spokojený. Dřevěný nábytek, vždycky to ladí k sobě. A to je pěkný. No a kde začneme? Kuchyni. To je myslím rozumný nápad, protože kuchyň je alfa a omega, řekl bych, v každém bytě a pro velkou rodinu obzvlášť. Tady. A kde pak ji máme tady? Hele, no to je nádhera. Podívej toho dřeva tady všude. A ta kuchyň byla tady vyrobená na míru. Jo. Elegantní, jednoduchá, praktická, designová kuchyň. A podívej se toho dřeva zase na podlaze, party ty krásný. Kuchyňská linka ze dřeva, obložení ze dřeva. No, tady myslím, že si dal designer docela záležet, ne? Rozhodně. Krásná, praktická, elegantní kuchyň. Super. Tak, a tady máme, jestli se nepletu, obývák, je to tak? A byt prošel celkovou rekonstrukci, že ano? Přesně tak. No, je to vidět, celá z něj taková příjemná, pozitivní atmosféra. No a abychom si to počkat ujasnili. Byt je orientovaný na jih a na sever. Je to 4+1, takže je tady obývák, dětský pokoj, je tu spousta pokojů, kde může být například pracovna, posilovna, ateliér, to už je jedno. Já myslím, že fantazii se meze nekladou. No, já myslím, že to je pěkný velký byt pro velkou rodinu, naprosto ideální. Co? Ano, jdeme dál? Jasně. Tohle to totiž není jenom obyčejný byt, tomuhle už by se dalo říkat domov pro velkou rodinu. Co? Ty to tak krásně vždycky popíšeš? Tak můžeš pokračovat dál? Už vidím další výhodu, tady je oddělený WC od koupelny. To myslím, že pro velkou rodinu je obrovská výhoda, já to tak mám doma taky. A ta koupelna, když se na ní podíváme, je luxusní, zase taková designová, pěkná. Zase tu máme prvky dřeva, což si povídá celým bytem, krásný velkometrážní obklady. Ve sprchovém koutě, nevím, jak se tomu urbaně říká, déšť nebo něco takového. A počkej, ale zdá se mi to, nebo tady topí podlaha? Nezdá se ti to. Koupelna i WC mají vyhřívané podlahy. Tak tomu říkám domácí wellness. A jako třešínka na dortu, na jich orientovaná terasa. To je pěkný. Já si dovedu představit, že si tady dám každý ráno kafe na probuzení. Tak pojďme do města. V Ostravě je plno podniků, kaváren a restaurací. Tak jo, vyrazíme. Hele, já myslím, že nezbývá nic jiného, než budoucímu majiteli pogratulovat. Na zdraví. A jdeme si dát někam nějaký pořádný malinký kafe. Jdeme.